Práci zdar? Tak opět jsem něco málo ohobloval mezi pracemi a konkrétně na téma hoblování šikmých ploch. Jak tam najíždět nožem, jak si to nastavit a tak dále. Takže koho to zajímá, tak opět video bude na YouTube, protože zkrátka tam je takový přehlednější a ty videa jsou delší, takže to tam funguje líp. Takže díky v případě za komentáře, jestli se vám ty videa líbí, nějaký lajky a tady ještě vidíte pořádnou šponu, tak abyste neříkali, že to jenom tak šolíchám. Tak práci zdar a čau u dalšího videa.